Dobrý den, jmenuji se Josef Kudláček a představuji vám své propagační video na pozici dabéra. Dnes se podíváme zpátky do minulosti na to, jak to bylo ve skutečnosti s Frankensteinovým monstrem. No fuj, co to tady je? Viktore, ty jsi zase nespláchnul? Vítám vás u poslouchání dnešního gramofonu lásky. Sice to zatím hudebně nevypadalo, že by to mohla být láska, ale já vás za chvilku přesvědčím, že to opravdu bude hodně lásky a že jste tady s námi správně. Teď je ten moment, kdy přichází další ploužák, bude úplně úžasný, bude skvělý. Je to i jeden z ploužáků, na který jsem nedávno, teď nevím, jestli to je rok, 2 zpátky, měl i já ploužák a tentokrát nebyl domluvený. Jde na to. To je dobrý, že to prostě začíná takhle od začátku. Že mi tady hnedka někdo nehoní, víte, jako že to je taková pohodička. Všichni jsou živí, všichni jsou v pohodě. Čau Marku, jak se máš, ale co píšeš, že mě víš. Jo, to je ono. To je takový to, jak se vás stojí vždycky na pohovor, že si rádi děláte pod tlakem. Fuj, doufám, že to nemají do zadku. Oni pak zmagořej, že jo? Tak začínáme s kamerou. Co se mi děláš prdel? To je na ty záda nejlepší, no, takhle pořádně se protáhnout. Až na zem. Ruce až na zem. Kurňa, já nevím, kam mám jít, ale... Tě to baví, jo, co se na toho něco jen. Co se takové? Kafeterie? Ne, nic, sakra. Co je tady? Nic? Ne. Brumba, chtěla, abych se s ním zblížil. Brumba, chtěla, abych se s ním zblížil. Brumba, chtěla, abych se s ním zblížil. Doufám, že se vám video líbilo a budu se těšit na případnou spolupráci.